Vítání občánků má vždy své specifické kouzlo a pro všechny přítomné, ať už z řad pozvaných rodin či z řad zástupců obcí, je to jedinečný zážitek. Také ve Vítonicích se v místní obřadní síni kulturního domu nesla atmosféra plná lásky a radosti z nového života. Vítání občánků máme po půlroční době. Poprvé jsme začali slavit v roce 2012 a téměř asi po 30 letech jsme zavedli tuto krásnou tradici. Vítáme dneska 3 děti, Sofinku, Mikuláška a Emu. Nové občánky pak přivítala starostka obce Ladislava Hradilíková. Ta promluvila nejen k dětem, ale i k jejich rodičům a prarodičům. Popřála jim šťastný a spokojený život, plný štěstí, lásky a radosti. Tentokrát měli převahu narozené holčičky nad chlapci. Za roky konání už jsou samozřejmostí milé pozornosti. Jeden z dárků je pak velmi originální. Obsahem dárečku tak pro tatínky většinou pamětní list a pro maminky kytička a děti dostanou drobné dárky, kostky, panenky, autíčka. Další vítání chystáme na září, říjen letošního roku. Na oplátku vše rodiče stvrdili svým podpisem do pamětní knihy. Trend v počtu narozených dětí je vzhledem k rozloze Vítonic velmi dobrý a tak je obec ráda, že se zde lidem líbí a zakládají zde své rodiny. Tuto událost vždy navštěvují celé rodiny, které se z příchodu malého človíčka na svět společně radují. Nyní už jen zbývá dětem a jejich rodinám popřát mnoho krásných chvil na společné cestě jejich životy. Z Vítonic Markéta Plačková,